Takže čus, tady bonus a já vás vítám u zbrosu nové série na tomto kanále k příležitosti mistrovství světa 2026. Tady rozjedeme jako minisérii, kde se podíváme na tento šampionát, který se odehrává ve Spojených státech, v Kanadě a v Mexiku. A samozřejmě se do něj vrhneme za nikoho jiného než za Českou republiku. Má to samozřejmě jednoduché vysvětlení pro na šampionátu po 20 letech, takže to je situace, která se musí využít. Tady můžeme vidět tabulky přesně tak, jak mají být. Každopádně je taková jedna mlačka, kterou si musíme ještě vysvětlit na začátku. Společně s Českou republikou ještě si zahrajeme za 2 týmy. Konkrétně druhý tým, který můžeme vidět tady, tak bude Brazílie. A třetí tým, za který si zahrajeme, bude Portugalsko. Tím důvodem je, že za tyto týmy hrajou 2 hráči, velice známí hráči, Ronaldo a Neymar, kteří vlastně pro ně to poslední turnaj a mají poslední šanci si konečně šáhnout na tu vysněnou trofej a my se jim to pokusíme vlastně splnit to přání. Samozřejmě může se to nepodařit, můžeme vypadnout ve skupině, to všechno se může stát. Každopádně v dnešním videu si zahrajeme čistě zápas České republiky proti Jižní Koreji, kde vlastně v realitě jsme prohráli 2-1, takže musíme to trošku napravit. K těm skupinám, tak systém hry mi dovoluje dělat pouze skupiny o 32 týmech, takže jsem vytvořil 2 turnaje, přičemž tady máme 8 skupin a v tom druhém turnaji mám 4 skupiny, pak jsou tam další 4 skupiny, jsou jakoby nějaký random týmy, to není důležitý. Každopádně tam je i to Portugalsko, takže potom ještě nejsem jistý, jak udělám playoff, jak udělám pavouka. Každopádně to budeme řešit, pokud se nám vůbec dostaneme. Takže to nebudeme zdržovat a pojďme už do kabiny. Takže tady už můžeme vidět základní 11 pro toto utkání. Dlouho jsem přemýšlel, jestli se budu inspirovat skutečnou formací a vlastně i těmi hráči, kteří nastoupili v základu. Nicméně jsem se rozhodl, že půjdu jinou cestou a trošku si tady s tím pohraju sám a vytvořil jsem něco takového pro první zápas. Šek na hrotu, pod ním Hložek Řešilcem, s tím, že Hložek vlastně nastupoval až v druhém poločase, ale za těch pár minut se mi docela líbil. Potom prvosadílek Souček na středu, tam vlastně asi ani není moc co jiného nasadit. Co jako úplně nechci tam dávat Daridu, to asi ne. Křídla Coufal, Jurásek a stoperská velice krejčí hráč a v bráně samozřejmě Kovář, to asi jakoby není úplně moc diskuze. Když tak to ještě protočíme nějak, uvidíme, jestli tam nebude moc znatelná ta absence křídel, takových těch klasických, tady vidíme jinak všechny hráče, myslím, že až na Sochurka tady jsou všichni, kdo by tady měli být. S tím, že teda tady bohužel Šulcík nemá obličej, vlastně ani ve hře nemá obličej, protože jsem ho musel vytvářet sám. Takže jakoby, to vypadá docela vtipně. Nicméně, myslím, že jsme ready. A jak už to známe, uvidíme nás na stadionu. Takže vítáme všechny fotbalové nadšence na stádio Azteca, kde dneska započne Česká republika svoji cestu mistrovství světa po 20 letech a jako první vyzvedeme ve skupinové fázi Jižní Koreu.
Zase nám hymny obou týmů a už se můžeme podívat na základní tácky. Jižní Korea, jo, Son Heung-min, Kim Min-jae, to asi je všechno, co přečtu. Každopádně s rozstavením 4-4-2. Tady už se může být stavu České republiky, to už jsme viděli, pojďme si zrekapitulovat. V bráně Korea vzadu Jurásek, Krejčí, Hráč, Soufal, na středu Sadílek, Souček, Provod, Hlošek, Schulz a na hrotu samozřejmě Patrik Schick. Pár informací ještě vidíme, že máme grafiku pěkně, nicméně reklamní banner nám tam bude psát na středu, že to je mistrovství 2022. Vidíme, že i míč je 2022, což se nedá ale bohužel nic moc dělat. Zápas nám začíná, další věc, samozřejmě první zápas se nehrál na stadionu Azteca, hrál se na jiném stadionu, nicméně některé stadiony se mi nepovedlo stáhnout, takže aspoň takhle to máme, když už nic. Dopadně teď už se pojďme soustředit na zápas. Opravdu korejská jména nebudu zvládat číst, takže toho se radši vyvaruji automaticky. Budeme to hrát ale jako v realitě, takže to pojďme zatáhnout hned. Budeme hrát absolutní harambol beton, jak jen to půjde. Číslo 13, tady už u míče. Son Heung-min zkusí střelu a Kovář si připustí ten zákrok. Bude to takový těžký boj, předpokládám, že budeme hrát dost podobně jako v realitě. Přičemž to znamená, že Korea bude u míče a my budeme tak spíš jako koukat. Teď pěkně Schulz kombinuje se Sadílkem. Ten vyšle Soufal, ten by mohl být rychlejší. Soufal ale nemá úplně podporu spoluhráčů a nakonec se ani tomu centru nedostane, byl tam oťukáván. A tak Jo Hyun Woo, dobře, zkusím to. La Han Beom teď bude rozehrávat, Kim Tae-wan, ne dobře, už to znám. Stačilo mi 2 jména a už prostě. Další zápas to byl lepší, jako Mexiko a Jihoafrická republika, tam to snad přečtu. Kim Min-jae, to zvládnu, Lee Kang-in. Nevím, jestli úplně ty dresy sedí, asi myslím, že ne. Dopadně to taky nevadí. Teď dlouhý míč, tady to vezme Láďa Krejčí, který byl jediným střelcem gólu v tom skutečném zápase. Jak to umí samozřejmě hlavou. Z toho bychom taky mohli dneska docela jakoby profitovat ze standardek a takhle, ačkoliv víme, že z kariéry Žumana, že ty rohy a takhle nám úplně nejdou. Takhle tady už je Jurásek na balonu. Posune to, pukne se s provodem, Jurásek zasekne. Přemýšlí, co udělá dál. Tady provod, ale Hložek stál na patách, takže se k míči nedostal. Tady je Son Heung-min už. Tam zdvojen, nakonec ho Souček už obral. Patrik Schick. Snažil se najít Hložka, to se mu nepovedlo, a tak to radši vrátíme dozadu. Respektive na Soufala. Ten vrátí zpátky Součkovi. Jurásek, docela vytažím na to, že hraje beka. Teď tam pěkně si nabíhá Adam Hložek. Hložek pálí! Schulz tam poražil, snažil se dorazit, ale nepovedlo se mu to. A tady už překombinoval, ale stále ještě umíče Schulz, Soufal. Tak jsme dobře ohrozili bránu Jižní Koreji. Jurásek čeká podporu, nakonec ale zkusí center, který ale nenašel vůbec nikoho, ale tady Souček. Dá to Provodovi, vyzve Juráska opět. Sražený center, nicméně Provod u míče. Hložek zkusí prověřit pozornost golmana, nicméně trefil z prvního Korejce před sebou. A tak po dlouhé době tady Kim Min-jae a spolu budou moct operovat s balonem. Tak zatím docela sympatický vstup z naší strany. Lepší než jsem čekal a možná i lepší než v realitě. Nicméně se tím nenechme úplně jakoby zlákat, protože ta hra dokáže být docela nekompromisní a může se jednoduše stát, že dostaneme gol. Provod. Úspěšný na hlavičce a teď Krejčí může posunout na Součka. Pojďme vtedu. Sadílek. Má tady Soufala. Ten rozkmitá své rychlé nožky. Schick se pěkně stáhl. Ale tam bylo moc dlouho přemýšlela, tady už je korejský protiútok. A tohle bude Kovář, dobrý, to jsme zbytečně si zatopili, protože tam Schick strašně dlouho jenom stál a nic nedělal. Provod.
Vydal se na steč. Tady je Hložek. Schulz, ale dlouho zpracoval, že teď se Korejci úplně nepohodli. Šik na balonu. Soufalův centr. Schulz úplně není hlavičkář. Provod. Součková střela. Míjí ale branku. 35. minuta, zatím docela taková vyrovnaná hra z obou stran. Tím jsme neměli úplně nějaké velké ohrožení branky, nicméně dá se říct ani, že by Jižní Korea asi něco úplně pracovala. Kim Tae-wan, říkám z toho stejnýho. Toho si možná zapamatuju potom. Son Yu-ho. To budeme couvat, tenhle ten míč daleký, ale Korejci stínou, nicméně tady ale Jurásek. To je trošku pod tlakem, ale poradí si s tím Ladík Krejčí coufal. Otevře se mu ten střed ještě, nicméně neči to zpomalíme. Sadílek vrátí na Hranáče Krejčí. Sune na Juráska. Ten tam najde Provoda. Šik. Ale špatná přihrávka na Schulze. To už je po několikáté. Samozřejmě potom tam pošleme beranidlo v podobě Tomáše Chromého, který tam rozvíří určitě oceánské vlny. Další dlouhý center. Nejprve musí nabrat toho hráče. A i Severokorejci, ano, Severokorejci, já vidím Severokorejci. Jeho Korejci jsou opatrně na tom balonu, nicméně tady jsme vyhráli hlavičku, nicméně to nikoho nenašlo. Už je nastavená minuta. No není, byla minuta nastavený a Matěj Kolář si připisuje vlastně druhý základ důležitý. Byl to, kdo to byl, střelil. No jasně, Slon střelil, kdo jiný. Dešně Kolář. Tady pojďme ještě ubránit ten rohový kop. Pojďme nedostat gól do šatny nějaký hloupej. To by bylo strašná škoda. Krejčí od hlavičkuje balon. Rozhodčí pískejte. Rozhodčí pískejte. Krejčí, ježišmarja. Dobrý, pískej. Je to tak. Konec poločasu 0-0, to je taková hra na vodu. Trošku se hledáme, to je ale tím měla dvě zajímavé akce. Víme, co přinese druhý poločas. Začíná nám druhý poločas potkání mezi Českou republikou a Jižní Koreou. Doufejme, že si tentokrát už něco vypracujeme. Sadílek se tady o tohle bude moc pokusit, nicméně nemá úplně tu rychlostní převahu před tím svým strážcem, takže to posuneme dozadu. Radši budeme mít bod, než nemít nic. Protože kdybychom ten bod vyletěl, bylo by to docela cenné, takže se pojďme aspoň o to pokusit tady. Provodu v centr, tady je Schulz, hlavička. No vida, jde to i se Schulzem, který má tak 1,40 m, samozřejmě docázka, každopádně výtečný centr od Lukáše Provoda. A Pavel Schulz, no to byla nádherná hlavička. Tam nechybělo moc, to je škoda. A máme tu rohový kop, naše nemesis z kariéry Šumana. A tím víme, že přišel náš ještě Angličan. A co my tady s tím myslíme? To budeme fakt svátek, až my tady na tomhle kanále dáme jako z rohového kopu, ale zkusíme to. Soufalův centr, Hložek tam naskakoval. Provod, posuneme to na Sadílka. Tam je Schulz. Sadílek. Hložek! Dobře, tak to jsem ale absolutně trefil. Tam možná, kdybych to lépe měřil, tak to mohlo být nějaký ohrožení branky. No. Jo, tam Hložek v podstatě skákal sám. Tak to se úplně povedlo. Jenže pošle mi dopředu na dlouhý center nepošle. Hložek to tady napadá. Pojďme tady trošku rozhrávku napadnout. Jurásek musí vyhrát tu hlavičku, to se mu povedlo. Provod. Tady místo na středu. Šik čeká na náběh Juráska. Ale tady přesně nám chybí ty křídla, no, v té formaci. Tady to jde znát. Jurás
pardon, Sadílek tam přihrával na šůce, tady ještě dobře zablokujete míč. Ale tohle byla mizerná přihrávka. Tam jsem vůbec neviděl, dobře se vrátil Soufal. Souček, Hložek, Šik. Ne, bohužel. Když nám 58. minuta, pomalu do toho sáhneme nějaké to střídáníčko. Protože tím je to takové, že nic moc. Můžeme na tu hlavičku Šulce. Hvank. Je tam pěkně svého spoluhráče na křídle. Dobře, ale provod. Ale už to nesmím, pojďme střídat. Takže střídání uděláme takhle, změníme trošku rozestavení. Dáme to jakoby na křídla, respektive takhle jakoby pod hroty. A jo, kapitánskou pásku Souček. Pokud tam chceme dát Tomáše Chorého, tak samozřejmě musíme s ním dát na plac i Douděru, to je jakoby docela povinnost. A Darida jen tak pro efekt místo Sadílka a jinak myslím, že asi nemá úplně smysl. Možná, jo, proč ne, pojďme dát Zeleného místo Juráska a jo, uvidíme, jestli to přinese nějaké ovoce. Takže střídání nám proběhla a uvidíme, jak si noví hráči na place budou počínat. Tady hned jsem ten nepříjemný, nicméně Kovář nemusel některý zasahovat. Pojďme to teda vytáhnout, nebo respektive aspoň na ten střed to dát. A pojďme využít 4 metry Tomáše Chronového na to, abychom tady ty hlavičky vyhrávali. No, tak tohle hlavičku jakoby tak napůl vyhrál. Tady dobře, ale Hlošek napadal. Tam nechybělo moc a mohli jsme se zmocnit balónu. Lee Kang-in. Tím, že dlouhý nákop dopředu, kde ale ten se vůbec nepovedl soupeřům. Tady na středu provod. Chtěl vystřelit, ale to rozmyslel. Teď se trošku zahnal do rohu, ale zkusí najít Tomáše Chorého. Doutě napálí. Chorý. Není to gol, protože Chorý tam samozřejmě stál z 5 km offsideu. Tohle by bylo naprosto geniální gol Tomáše Chorého. Tak tohle škoda. Už to mohlo být dobrý. Doutěra tam to zkoušel obstřelovat, ale trefil pouze nohu korejského golmana. Škoda, už jsem se chtěl radovat, jakože kombinace Chorý Douděra, kdyby se zařídila o gol, tak to by bylo skvělý. Vlastně už se zařídila v realitě, v tom přípravném utkání myslím, že proti Kvatamele, nebo my tu hráli sakra. Páně, teď jsou Korejci, pozor, Son Heung-min střílí, ale trefil pouze našeho obránce, teď to radši Jarda Zelený vykopne. Chorý tam zkusí tak či tak běžet, ale nicméně se nepotkal s úspěchem, tady radši Zelený zaběhne. Dobrý atak, dobře provod. Zkusí vyzvat Hložka. Adam Hložek, pojď Hložo. Hložek, Darida, sražené do Chorého asi mám pocit, ale je to rohový kop, bude to rohový kop. Pojďme udělat ještě jedno střídáníčko, nevím toho, ale ještě tam myslím známe. Tady ještě nevím, jak se podíváme střela Daridy. Darida, imagine Darida nevydal gola, neskutečně. Tak, zkusíme risk. Zkusíme Denise Višinského. Jenom z důvodu toho, že má tady šipku nahoru a je ve formě, takže věřte mi. Miroslav Koubek, moje alter ego tady to zvládne a Višinský dá gola. Pojďme na ten rohový kop. Tak. Cufale. Vymysli něco. Center, který letí přímo na Jo Hyun Woo. Bohužel. Tento pošle dlouhým nákopem, ale tady Krejčí musí vyhrát, nevyhrál naštěstí tohle offside, tam dobře hráč s Daridou, myslím. Tam dobře stáli tak, aby ten jeho korejský hráč byl offside. Pojďme se nezbavit výčet centrem, pojďme to dát po zemi. Hranáč. Soufal, Douděra. Douděra tančí s korejským hráčem, pošle centrále. Ten nebyl vůbec přesný. A tak i Jo Hyun Woo bude moct opět vykopávat, ale tohle byla docela dost kamarádská přihrávka. Takže jsme zpátky na balon. Soufal. Douděra. Souček.
Je nás tam strašně moc na malém prostoru, to nedělá dobrotu. Soufal. To uděra ztratil míč a tady bylo moc už jeho Korejci atakovat nás. Hranač tam bude nahánět sedmičku, nechal se trošku obelhat, ale těžně to zvládl. Těžně to zvládl Hranáč. No tak to nezvládlo výborně. To nezvládlo vůbec výborně. Zajce Krejčí tam vyšli nějaký kočkoviny, ale nakonec to skončilo dobře pro nás. A Kovář bude moc vykupávat už na Chorého. Pojď, Tomáši, op. Ne. Zatím se Vyšinský nedostane k balonu. Teď ale Chorý vdeše. Ačkoliv úplně na to neměl zapříšení, ale ten se k něm nějak odrazil. Vyšinský hledá Chorého, respektive ta provoda. Dobrá myšlenka, ale provedení už trošku pokulhávalo. Pozor. Tyčně Souček, tak nakonec ne. Je to pískáno jako nedovolený faul, respektive nedovolené vrání. Nechal tam trošku tu nožku, trošku mu tam trepnul. Prosím, já nechci dostat gola z přímáku, prosím. Lee Kang-in, prosím. Lee Kang-in. Matěj Kolář je tady výborně. No, to by šlo víc k tyčce, tak tam se Kolář může natoplat, jak bych chtěl, ale nedošel. No, Souček by asi úplně neměl běžet té lině, protože toho potřebujeme hlavně. Nicméně... No, to tam bude chybět, naštěstí. Samozřejmě jméno neumí si toho hlavičku úplně ideálně, protože na to se nemusíme ani koukat. Na tom Chorým jde hlavičku vyhraje. Chorý. Ne, on ani neskočí. Může, ten už nehraje příště. Dobře, zelený. Vyšinský, pojď Vyšinský. Offside se píská do věci. Ne, faul se píská. Píská se faul. Tam asi bylo ještě nějaký dohrání na provoda. No, dobře, stěžovat si nebudeme. Co s tím? Aha, no je tady foce. Dobře, tak... Nacoufala center. Coufal tady najde Daridu, ten tam může najít Doděru, ale už do Děrovi došlo zelený pažit pod nohami, aby mohl někam běžet ještě dál. Kiminže napadáme rozhrávku, ale Vyšinský to zpracovává jak žák první třídy ten balon. Tak to je naprostá škoda tohleto. Tam jsme mohli hrozit. A teď naopak budeme trestaný ještě. A dobře, Jarda zelený. Douděra si neporadil s tím nákopem. Dobře Souček ale zapracoval. Chorý. Dostane se k balonu. Souček. Vyšinský. Chorý. Nám mi chybělo moc, aby se mi dostal k Douděrovi. 4 minuty nastavení. Dobře, Darida. Ne, tak nakonec faul. Bohužel, tak už asi si nevytvoříme žádnou šanci. Naopak se budeme muset bránit. V 53. minutě korejskému centru, no, dobrý, no, tak trošku loket tam dal Kanginovi do obliče. Nic úplně hroznýho, ale dobrá. Center, který ale odvrátí. Naši hráči, tam teď samozřejmě není nikdo. Pozor, ještě jedna poslední šance. Krejčí si s tím ale poradí a odkopne míč. A je to tady, konec utkání, 0-0. Vlastně docela cený bod, v začátku turnaje Korea byla lepším týmem, my jsme měli takovou zajímavou šanci v podání Pavla Šulce na začátku druhého poločasu. Pak jsme si vlastně nic moc nevytvořili a tak si tady budeme se rozjet ten bod s Koreou. To bylo tady, 49. minuta. Paradox, jako fakt hlavička, to je fakt paradox, ale těžně tam nabil Šulc a nechybělo moc. Tak jsem připadl na statistiky utkání, vidím, že to bylo vesměs docela i vyrovnaný zápas, ale pocitově samozřejmě Korejci byli lepší. Bohužel, ale bot je dobrý, když ještě třeba porazíme pak jeden z těch týmů Mexiko i Africká republika, tak 4 body na postup by měly stačit.
Tady se můžeme podívat na výsledky utkání z ostatních skupin, samozřejmě z těch 8 skupin, které jsou v tomto jednom turnaji. Nějaká překvapení? Dobře, Jihoafrická republika porazila Mexiko 4-0, tak to je hodně real. Samozřejmě Brazílie s Marikem to si ještě odehráme. Německo vyhrálo, Nizozemsko vyhrálo, Egypt porazil Belgii, pěkný. Španělsko vyhrálo pouze 1 nad Kapverdama. Dobrý. Tady jdeme ta tabulku, přičemž teda Jihoafrická republika má 3 body, což úplně mě netěší, protože zrovna Jihoafrická republiku bychom asi mohli porazit. A tam by bylo lepší, kdyby měli 0 bodů. Nicméně nevadí. Tady vidíme ta ostatní skupiny ještě rychlosti. Ty samý remízy, to je taky dobrý. Takže takhle a samozřejmě ta druhá část toho turnaje, tak to si uděláme až potom příště. V dalším videu si zahrajeme potom za tu Brazílii a i za to Portugalsko, to už smrsknu do jednoho videa. Každopádně pro tohle úvodní video to bude všechno. Snad se vám ten koncept líbí. A pokud ano, tak klidně dejte like, nějaký ten komentář, budu rád za odběr, za nějaké sdílení. Společně dotáhneme Českou republiku do finále mistrovství světa. Akorát, že vůbec, ale to je jedna. Každopádně budu se na vás těšit při dalším utkání, tady Brazílie, Maroko a Portugalsko, myslím, že bude hrát s DR Kongem. Každopádně to teda příště, prozatím se odmlčím, poučím se, děkuju a zatím čus.